Ahoj, dnes budeme rýsovat kosočtverec. Myslím si, že někteří z vás by zvládli už narýsovat bez pomoci, tak možná, že jenom kontrolujete. Takže jdeme na to. Náčrt kosočtverec. AD je velikost jedné strany 4,5 cm, proto tedy známe velikost i těch dalších stran, a to je stejná, protože to je kosočtverec. Výška na stranu B, my máme stranu A, B, C, D, známe výšku na stranu B, to znamená, to je kolmice k té straně B a určuje nám vzdálenost protějších stran. Takže výška na stranu B můžeme udělat kdekoliv, ale důležité, že je kolmá a je to vzdálenost těch protějších stran a přímek, které jsou, na kterých leží. Protože je to kosočtverec a známe-li výšku na stranu B, to je 3,8 cm, tak u kosočtverce jsou ty výšky stejné, takže my známe i výšku na stranu A. To je také 3,8 cm. Platí to u kosočtverce. Tak, máme narýsovat. Máme hotový náčrt, jdeme na rozbor. Protože známe ty výšky, budeme rýsovat výšky. Jeden způsob je, že budeme rýsovat obě, teda budeme, jestliže máme zadanou výšku, budeme rýsovat rovnoběžky. My si můžeme vybrat, jestli budeme rýsovat ty rovnoběžky se stranou BD, anebo rovnoběžky, na kterých leží strany AC. Protože ty vodorovné se rýsují lépe, tak bychom začali těmi vodorovnými. Takhle přeškrtnu dvakrát, naznačím tím, že jsou to skutečně rovnoběžky v náčrtu. Takže kdyby byly nakřivo, tak jsou to rovnoběžky. Takže uděláme rovnoběžky X, Y. Zvolíme si bod A. A v podstatě bychom mohli narýsovat i tu úsečku AB. Když jsem začal takto, tak to tak můžeme nechat. Do kružítka si vezmeme velikost 4,5 cm a když zabodneme kružítko do bodu A, tak víme, že ten bod D je vzdálený 4,5 cm a bod B taky. Takže narýsujeme tady kružnici K, kde se nám protne tato kružnice s přímkou Y, bude bod D, s přímkou X bude bod B. Zbývá nám najít bod C, takže když držíme to kružítko a víme, že tady ta vzdálenost je stejná, tak kružítko zabodneme do bodu D a bod C je vzdálený také 4,5, takže leží na nějaké kružnici L a tam, kde se nám to protne s přímkou Y, bude bod C. Stačí nám to, že bychom už to kružítko měli a zabodli ho do bodu B, tak vlastně by se nám to mělo protnout ve stejném bodě. To je kontrola, jestli tady ty rovnoběžky se nám podařily. To znamená, postupovat budeme. Za prvé uděláme rovnoběžky X, Y. X je rovnoběžná s Y. Víme, že vzdálenost je výška na stranu A, a to je 3,8 cm. Za druhé jsme zvolili bod A na přímce X. Takže A leží na přímce X. Za třetí kružnice K, na které leží bod D, B, stejné vzdálenosti, střed tam bude A. Takže kružnice K se středem v bodě A a poloměrem 4,5 cm. Za čtvrté najdeme bod D, který leží na průsečíku kružnice K a přímky Y. Za páté bod B, který leží na kružnici K a zároveň na přímce X, takže jejich průsečíkem. Za šesté kružnice L, takže pokud jsme to kružítko drželi, mohli jsme udělat tu kružnici hned, bo můžeme, uděláme to tak. A ta kružnice L má střed v bodě D, takže to kružítko musíme posunout do bodu
D a poloměr je tam stejný, 4,5 cm. A za sedmé bod C jsme říkali, že leží na průsečíku přímky Y a kružnice L. Tlustou čarou podle pravítka vytáhneme kosočtverec ABCD. Není to jediný způsob, jak to narýsovat, ale jeden z těch několika. Takže jdeme na to. Začneme rovnoběžkami. Takže udělám přímku, to by byla ta x. Vzdálenost té y, té rovnoběžné přímky je 3,8. Vyberu tedy jednu metodu. Dělám kolmici, naměřím 3,8 cm. A zvolím kolmici ke kolmici. Protáhnu tenkou čarou, dlouhý. To by byla ta y, máme rovnoběžky. Na přímce x zvolím bod A. Dělám ho vlevo, minule s jednom tom... jedné té konstrukce se nám tam celý ten kosočtverec nevyšel, byli jsme moc vpravo. Kružnice K o poměru 4,5 cm, což je tedy velikost strany. Na té kružnici bude ležet bod D a B, takže 4,5 cm. A tak to narýsujeme kružnici. Tady by byl druhý průsečík a bylo by tam druhé řešení nebo třetí průsečík. Tak průsečík s osou Y je bod D, průsečík s osou X, teda s osou s přímkou X je bod B. Kružítkem, pokud jsme nepohnuli, to děláme kružnici L se středem v bodě D. Pokud chci kontrolovat, jestli rýsuju přesně, zabodnu do bodu B a mělo by se to protnout ve stejném bodě, ale na přímce Y, protože kosočtverec má všechny strany stejně velké. Takže vrchol C je na průsečíku kružnic L a přímky Y. Tlustou čarou podle pravítka vytáhnu kosočtverec ABCD. Protější strany jsou rovnoběžné a velikosti stran by měly být všechny stejné. Vychází to v pořádku, podařilo se. To je vše k této konstrukci. Děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou u dalšího videa. Ahoj.